Všichni teď stojíme před důležitou volbou. Ale nebudeme volit jen konkrétního člověka. Rozhodujeme se, s kým budeme stavět naši budoucnost. Stojíme na Prahu digitální revoluce. Převratné technologie se na nás valí a každou chvíli proměňují naší životní realitu. Stačí kliknutí myší a vánoční dárek nám připutuje třeba z protější strany zeměkoule. Zrůst velmocí a stále intenzivnější ekonomické propojení světa přináší nárůst konkurence. A přestože vidíme mnoho nových vymožeností, které nám usnadňují život, rychle proměňující svět v mnohých z nás vzbuzuje obavy. Obavy z toho, zda v tomto světě ještě obstojíme, zda se budeme schopni změnám přizpůsobit. A jestli kvůli konkurenci nepřijdeme o práci? Obáváme se ztráty našich tradičních hodnot. Výzvy budoucnosti přirozeně vyvolávají nejistotu. A tak hledáme uklidnění. A mnozí z nás jej nalézáme v minulosti. Vzpomínáme na to, jak kdysi bylo dobře. A ve starých dobrých časech nalézáme jistotu a bezpečnější svět. Toto vnitřní naladění se projevuje i v politice. Odkláníme se od demokracie a přikláníme se k autoritářství vládě pevné ruky. A snad proto k nám stále silněji promlouvají muži minulosti. Politici z prognotických ústavů. Bývalí příslušníci STB, komunistické mlátičky a jedinci s hlubokým komplexem, kteří v touze pomoci udělají a slíbí cokoliv. Nabízejí rychlá řešení, slibují, že se o nás postarají, jen když jim do toho nebudeme moc mluvit. Jako lék na výzvy budoucnosti předepisují nové hranice. A uzavření se před problémy okolního světa. Dávají nám falešný pocit bezpečí života v rezavé kleci za cenu zřeknutí se svobody a odpovědnosti. A my jim to mnohdy ze strachu věříme. Strach z budoucnosti nikdy nebyl dobrým rádcem. Může nás totiž zavést do slepé uličky. Nostalgie po starých dobrých časech. A direktivních řízení nás nevyléčí. Lepší život v minulosti nenajdeme. Ten je obsažen v odvaze postavit se novým výzvám, v poctivosti a zdravém sebevědomí, že můžeme měnit věci k lepšímu. Máme silnou kulturu, která nás spojuje, a hlubokou tradici vzdělanosti která nám spolu s odhodláním prorazí cestu do 21. století. Máme na čem stavět. A umíme posouvat věci dopředu. Můžeme táhnout za jeden provaz, respektovat se, přát si vzájemně úspěch a pomáhat druhým. To nám dává sílu. Stačí se rozhodnout natchnout se pro první krůček a věci se jisto jistě dají do pohybu. Saďme na novou generaci, která se hlásí ke slovu a budoucnosti se nebojí. Saďme na budoucnost a naše srdce.